po velmi krátké době tu zase máme další hru, ve který můžeme střílet nácky do hlavy. No není to sakra paráda. Nicméně, zdravím u první části naší Let's Play série na hru Sniper Elite 3. Pokud mě ještě neznáte, tak mé jméno je Agraelus. A tohle máme všichni moc rádi. No jo. Počkat. Oh yes, skříplo to tam. Ale do voka to nešlo. No na takovou vzdálenost bych musel mít kliku, ale mrtvé je tak jako tak, takže 55, posádka 0, vzdálenost 20 metrů. Si bylo docela dost. Proč má fialovou držku, sakra? Fojky, to vypadá na nějakou texturu v hubě. Zajímavý. Teď kluk, který si přišel hrát s kamením a ještě s náckama, takže tady budeme házet kameny, aby jsme mohli odvíct pozornost křesa i nějaký důležitější věci. A proč mají všichni ty modré držky do prdele? Mě to začíná vážně trošku stresovat, to jsem četl někde hnedka v popisku hry, že vylepšená umělá inteligence afrických německých jednotek. Tak tady máte úplně luxusní demonstraci té vylepšené umělé inteligence taky, protože on je úplně retardovaný a odejde si normálně hledat tady. Dementi, když takhle trefím toho zadního, všimne si to? Ne, je úplně vypatlaný. Skopčák zase absolutně nemá tušení. Dobrý no, tak jsem moc rád, že asi dostali spoustu IQ bodíků navrch, protože teda... What? Jsi trošku teleportoval, kámo, ne? Ty vole. Dokončená hoplá gazelka. Jo, jebne ho to na jednu ránu do palice, dobrý. To jsem potřeboval vědět. Už jsi skončil s tím francouzákem tady, s tím generátorem, to jsem moc rád. No já si myslím. To bude hezky přes tvářičky. Aha, tak trošku vejš. Obě dvě oči, ty krávo. Tohle to dává pojmu mezi oči úplně novej rozsah. Ne, seru na to, miluju ten zvuk. Bingo. Ty krásu, ten tam úplně slítnu dolů, no. Byčky, doufám, že není naběhne. Pojď. Nádhera. Proto to bude volitelný u... Do prdele! Co to má zase za steampunk braille? To bude škoda, když mu je teďko prostřelím, ale tak co? Chci víc a chci tvrdějc. To znělo možná trošku homosexuálně a dost nebezpečně, ale co? Jediný, co mě... Generále, co to tam sakra děláte v tom křáčí? Bože můj! Fuj, to teď bych ale mohl jemu ustřelit pytel a jemu hlavu na jednu kulku. Jako v kameňáku. Ty vole, tohle je neodolatelná příležitost, já nemůžu odolat, já mu vezmu takhle hlavu a schválně si to vojínovi vezme pytel. Ups, vojínovi to neudělalo nic. Pozor. Ochromení. Ups. Tak to nebyl kundíval, tak mu ještě prostřelíme takhle jednou. Pozor. Já mu nejdřív prostřelím hnátu a potom až... Já tady zatím takhle budu kačenkovat. To mě docela sere upřímně, protože už mě zmerčil. No tak rozhodně mě zmerčil, vzhledem k tomu, že tohle byla kráva. Akorát mrtvola. Parkre, dones foťák, vidím čuráka. Takže já s dovolením... do prdele, hovno. Ani hovno, já tady umřu. Jak přímo ještě čumí na tu kulku, i když tu pušku má otočenou na druhou stranu, to bylo zlatý. Můj nejdražší Martine, moc mi chybíš. What? To jsou homosexuálové, nebo co to, do prdele? Moment, tenhle hajzl má štígro z prdele. A víte co, já mu asi tu prdel normálně ustřelím, já už na to seru. Víte co, já ho trefím takhle, než začne chodit. Pozdě. Hraní Call of Duty 2 a Call of Duty 4, kde vždycky na TeamSpeaku chtěli všichni znásilnit moji mámu a podobně a blabla. Myslím, že jsem... Tady ještě jeden? To si až piču už ze mě, fakt, že jo? Dobrý. Ten slezu rychle dolů. Teda, pokud se pode mnou samozřejmě ten žebřík neurve a nějaká tříska mi nerozřízne hnátu a já nebudu schopný pokračovat ve svý sniperský mise a budu muset jít do předčasného válečného důchodu, ale to je jenom takový brutální scénář, který se pravděpodobně nestane. Ještě jednu, prosím. Sokolí oko zmrde. Jsem rád, že jsme každý na své straně zdi, ale budu teď muset narušit tyhle bariéry naše vztahové a
Jo, jasně, skrze zeď. To si děláš kozy. No tak tohle to byly obřezat. Můžeš mi vysvětlit, do čeho tady střílíš, kreténe? Docela tady jako rušíš normálně slušný lidi, co se tady... Zase do ucha. A tenhle jsem měl sluchátka, takže by měl aspoň mít částečnou protekci na ty Karlovy špikování. Tady dělá domácí náušnice. Ale co by bylo luxusní, by bylo, kdybych nějakým způsobem to vyhodil do povětří. Tam ještě jeden, co označíme na super dálku. Kdybych to vyhodil do povětří a ty šutry by a to by mohlo fungovat, že by to takhle ty šutry spadly úplně dolů. To by bylo ale tak cool, že bych pravděpodobně si ustříknul do textilu. Nasraným nájemníkům, který mi teďko zrovna likvidujou spodní patra mýho hnízdečka lásky, ze kterého tady rozdávám úsměvy všude po celém údolí. Takže. Mami, podívej se na to. Jediná věc, ve které jsem konečně ve svém životě dobrý. No já, nemohl být on. Ty on spadne z toho žebříku, protože mu to teďko zrovna prostřelí nějakou oblast, o který se ještě nejsem jistý. Dámy a pánové, právě jsme ustřelili ledviny Poltergeistovi. Ahoj, podruh. Co mě právě do prdele dostalo? Počkej, chceš mi... To byl Panzerfaust? To do mě právě jako do pěšáka vystřelil ránu z protitankového raketlometu. Pádám, že asi nezpůsobí žádnou obrovskou explozi, která by to tady celý... No tak to mi zakruť čurákem okolo pasu. Tady se skáču, nemám čas na žebřík. OK, špatný nápad, mám spoustu času. Tady zepředu jednu. Tak on dostal takovou krásnou obrovskou jednohubku. Teď bych to mohl stihnout. Jsem hezky na kraji a on nestihne vystřelit, doufám. Jo, on je otočený špatně. On to snad pokaždý dostane do té držky. Tak jo, tak takhle to asi nepůjde. Arcimamrt druhý třídy a... Ty krávo. No něco. Vzal tady průrazný náboje, mám jich jenom 5, ale to je kvůli tomu, že to ani, ono to ani nevadí, protože jsou vyhraněný pouze na takové věci jako například tanky, další tanky, ten skurvený tank, který mě rozmrdal v předchozí epizodě a blesková střela, děvko, tak se to dělá. Uííí! Tak, jsou v těch kraťáskách, no ty Nemůžu ho dolat, prosím, ať je to bimbas. Jo, bude to on. Hell yeah! Chudák jeden, jeho první menstruace. No jo no, když to přijde najednou a... No já myslím, že tady ten, co odpadnul po tom areálu, ten musel taky křičet úplně nádherně. Stanu se asi tak na jejich úroveň, no to není možná dobrý nápad. A jebat. No tak to není Wow! Že to vypadalo stejně ta ikonka. To jsou takový surfaři po těch schodech. Viděli jste, co udělal? Já se ho snažím. Ty kráso, no tak to je multikill. Dělej, Karle, kurva, dělej. Vento, zamíř s tím, střílej. Ježišmarja, to teda na něj nabíhají úplně. Wow. Hele, co to bylo? Viděl jsem snad. Teď mu to úplně totálně prokroutilo kotník, to bylo lahodně. Měla poslat do věčných lovišť vlastně s takovou až téměř 100% jistotou, protože když se podíváte na ty statistiky těch zbraní, tak zrovna tahle ostřelovací puška, ta Lee Enfieldka měla tu lajničku poškození skoro úplně celou, ještě nevyšňupanou, což značí to úplný semeniště nácku, ajajaj. Dobrý, to udělat, i když, ne.
Tak ty na to, co ani hovno, ty zmrde, dělej Karle, zalehni tam a sej mi to hovado, protože já si nemůžu riskovat to, že tady nějaký kretén se bude zase promenádovat s tím skurveným Panzerschreckem, to ani hovno. Tak seš a já jsem úplně ne, seš tam. Depend. Ty krásokřováček, to mě poser. Doufám, že za něj bude nějaký bonus. Tak prej ne, no, tak to si můžete jít políbit prdel, protože... Počkej, zaběhni mi sem. Nebo tam neběžíš? A jako kurva, kam ses vydal? To jsou zase cesty jednoho... Elita se dokážou hodně protáhnout. Ty kráso! Backflip za všechny prachy! Pomalení. Ups, další gymnasta. Vypadá to, že jak mají ty kraťásky a takovej ten letní outfit, tak asi mají víc sklony k tomu různě skákat a poskakovat a dělat backflipy a otáčet si ručičkama a nožičkama. To se stává. Takže knu a podřežu ho jak tu svině. Jo, je to on. Au! Hajzle jeden chlupata. Ty nice, Karle. Okay. A budu si muset, no já mám lékárniček furt dost a to ani nevybírám ty mrtvoly, takže... Ty vole! Mrdat! Aha, já jsem se mi jenom mrknul na tu minimapku a když jsem tam viděl, že tam je asi tak 4 až 5 překokotováno, tak to pak zastaví tady na tom rohu, kde tam předtím vochcával patníky a vezmu mu pytel. Dobře. To ale to teda dostal vážně rychle ty informace, oni se tady sejdou z celého města, aby tady jenom si ukázali na sebe prstem, na toho, který to donese. To jsou moresy, chce se mi z toho blít. Tenhle meeting je tady jenom kvůli tomu, abych já si teda označil toho správného. Oni mezi sebou si nepředávají informace, oni si sem přišli asi jenom fakt vyleštit péro, nebo já fakt nevím. Máme teďka už toho správného, jakmile získá informace, zabijte ho, dobře. Takže je vidět, ne, do prdele, když mluvíme o namazaných strojích. Kurva, nedělej to, prosím, nedělej to. Tím teďko nemyslím, když sledujete porno a stane se tam to, co by se tam pravděpodobně nemělo stát, a pokud to dělá ještě k tomu úmyslně, tak to by si vážně ode mě zasloužil vzít ten jeho mikrofon a narvat mu ho pěkně hluboko do prádelny. Mysleli jste si, že řeknu do prdele, že jo? By měla být čistá mise, protože máme 8 misí a zbývá nám poslední 3 a 8 minus 3 je jasná 6. Matematika je rozhodně můj silný obor. Teď, když dostanu svých šťastných 6 cm do prdele, teda šťastných 6 cm do prdele bych nechtěl, vážně ne, sorry, takhle jsem to vůbec nemyslel, fojky. Tak trošku... Co jsi to tam do prdele dělá? Nesnaž se mi tady dělat ten gymnastický most ještě k tomu v tunelu? Viděl jsi někdy most v tunelu? To prostě už nejde dohromady, jenom si to řekni a pokud je to píčovina, tak to nefunguje. Mimochodem to mi připomíná takovou vidíte vychrápat a druhý den ráno, když se probudíte a to piči! A to jméno je furt dobrý. Tak. Frickovská žebírka, to bude další položka na sortimentu v KFC a nebude to Kentucky Fried Chicken, ale bude to Carl's Fried Chicken. Je to stát asi za hovno, pokud nemáte rádi svůj tataráček, ale absolutně mimo. Teď počkat vlastně. Já jakožto let's player, tak my let's playeri jsme v podstatě živý důkaz toho, že chlapi opravdu zvládnou dělat 2 věci naraz. Většinou. Protože za prvý, já komentuju a zároveň hraju, už jenom prostě ten let's play samotný jsou 2 věci, které jsou takhle skloubený dohromady, takže tohle to nebyly koule. Já mám takový pocit, že možná teďko bojujeme proti speciálnímu bezkoulovému pluku. Hezká hromádka, hoši, jsem moc rád, že když vybouchne ten tank, celý obrovský, posranej, už se to se pouští přízrak, bacha, tím Panzerschreckem na zádech, teďko moje plížení půjde naprosto jako po másle. Pojďme se podívat, co pro dnešní epizodu si Frickové přichystali za frickoviny, ze kterých mi půjde kokot kolem hlavy. No a takovýhle píčoviny a to mě poser sem a vyliš mi péro tam. Mohl bych dát hezký... Ne, já dám rovnou triple kill, takhle počkat. To si děláš prd. 4 fricky za cenu jednoho. Vidím zatím 3, já se tady schovám za tu absolutně nevýbušnou 100%. To byly 2 frickové, ují, 360 no scope s Panzerschreckem, pojď sem. Hoši, jsme v pořádku? Ty krávo. No tak ty tady museli vidět a zažít věci, ty musí být. Jakmile sem přijde Fricek, tak už mu jenom řeknou.
Táhni do prdele. Můry. Nebuď za tím barelem, ty vole. On je blíž mě než tobě, takže jestli do něj trefíš, tak to odseru já. Ty, tady je tady vůbec aspoň 5 metrů. Boom! Achievement unlocked. Hoho, jaký jsou moje možnosti, já zkusím tohle. Ne! Teď už prostě... Já jsem ve... Je to možný? No tak... Ten chlápek právě prošel zdí, že jo? Mě zrovna dával dolů disco pod prsenku, nebo... Každopádně se teďko snažím přijít na to, jak je možný, že tahle mise stála tolik za village prdel, jestli to bylo, jsem vyšvihnul minule. Každopádně. Zdravím u další části naší Let's Play série hru Sniper Elite 3 a jednu záležitost jménem Váhlen, takový malý hovno ve zdejším rybníce plným náckovských sraček, bude jaksi tak si končit tohle u... What the fuck? Jo, kde mám svůj list kreténu, který ještě musím odpravit? Ježkovi koule, to je vážně dlouhý seznam. Výbušniny, nope. OK, tu máme druhý transformátor, kluci na to koukají, počkej, mohli bychom dát triple kill. O, neříkej mi, že... První. Druhý. Ty pičo! Tohle bylo... Pardon, já si musím jenom setřít slzu z obličeje, protože tohle to bylo krásnější než konec Titaniku. Druhý. Třetí. Tam byli dva vedle sebe, co to je za bandu mamrdů? Ale nemůžeme dovolit, aby si s tím hrál na pískovišti jménem druhá světová válka, speciálně v Evropě, tak by mě studovali Kamasutru, jenom aby se vyhnuli tý mojí kulce, to není možný. Počkej. Počkej, jakmile se tam ukáže, teď! Fuck yeah! Tomu se... No to mě poser, to bylo celkem švihácký intro. No, vy jste hezky jak pondělí, vy zmrdi. Ani neskoušel házet mrtvoly, já jsem ani se neobtěžoval je schovávat nebo něco. Ani nějaký působivý zvukový efekt, nebudu tady dělat žádný kočičí zmrdoviny, že tady budu líst po střeše a jsem snad nějaký Batman do prdele. S velrodem. Já jsem se lek tý kitky, já myslel, že to je obrys nácka. To vypadá jinak. Hold your balls, here I come. A do prdele. Tohle bylo děsný. Nějaký užitečné informace. Má podezření. To je tedy dobrý chlapec. Na to, že tady na nádvoří mu leží asi takových půl tucet mrtvých kolegů, tak jo, asi bych taky měl podezření. Říkal bych si, ty vole, asi vítr. Nebo jestli to bylo něco jiného? Kdo ví? Vůbec nic neděje. Cože? Můžeš mi říct, jak jsi mě právě viděl? Protože i kdyby to nebyl on, tak nemůžu promeškat takovou příležitost. Někdo už tady... Někdo už tady měl trošku prostřelenou hlavu, jakože předem, co to do prdele bylo? Yes! Ani nebudete věřit, na kolikátej až pokus se mi konečně podařilo toho parchanta trefit do těch jeho gulí. Ale nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a uvidíme se u nějaký jiný série, takže zase nazdar!